Jmenuje se English. Johnny English. Tenhle elitní agent MI7 si potrví na styl, rychlý káry a chytrý hračky. Co pro vás udělám? Po hlavě se vrhá do každý mise. Já jsem tady, protože vlastně potřebuje. Tahle akce je skvělá. A likviduje ty největší hrozby. Konečně jsem jí dostal. Vraždící uklízečku. Johnny English se vrací dnes večer na Primě.